Nikdo nechce padat z kola a přesto lidé padají. Často se pády odehrávají tam, kde jsou tramvajové koleje, historická dlažba a pokud je po dešti a povrchy jsou mokré, jedná se vyloženě o past. Pokud budete přejíždět koleje, pohybovat se po historické dlažbě, raději zpomalte, dávejte pozor, ať vám nezapadne přední kolo, anebo neuklouzne zadní nebo přední kolo po kolejnici nebo po mokré dlažbě. Lepší jet pomalu a opatrně, než spěchat a upadnout. Víte, co většinou slyšíte od řidiče po tom, co vás srazil autem? Jejda, já jsem vás neviděl. Takové srážky se mohou stát klidně přes den, kdy předpokládáte, že jste dobře vidět, ale v městském ruchu, v městském prostředí plném reklam, parkujících a vyjíždějících automobilů jednoduše zapadnete. Svou bezpečnost můžete zvýšit tím, že budete i přes den svítit, a to blikačkou o odpovídajícím výkonu, díky které vás žádný řidič nepřehlédne. Svícení přes den může výrazně zvýšit vaši bezpečnost. Vaty, tepy, průměrka, segment, kadence, kom. Já vím, že rádi jezdíte rychle, zvlášť když na to máte nohy. A klidně to tam puste. Jakmile se však ocitnete na cyklostezce, kde si pohybují ostatní, pomalejší, pěší, zranitelnější, méně předvídatelní, zpomalte a jděte ohleduplně. Zpomalit není slabost, ohleduplnost není ostuda a cyklostezka není velodrom. Nevždy máme ten luxus jezdit do práce na kole po cyklostezce a často musíme jezdit ve smíšeném provozu s automobily, po komunikacích, kde jedeme mezi jedoucími automobily a zaparkovanými automobily. V takových případech si musíme dávat pozor na dveřní zónu, aby nás nikdo nesrazil otevřenými dveřmi. Řidiči mají sice povinnost ze zákona dávat pozor a nikoho neohrozit ani neomezit otevřením dveří. Na tuhle povinnost se však nedá spoléhat a je potřeba jezdit v bezpečném odstupu od zaparkovaných aut. Tento odstup dělá zhruba 1,5 metru mezi okrem vašich řídítek a automobilem a zvlášť pokud jedete rychle, z kopce, tak tenhle odstup rozhodně dodržujte, čím zamezíte srážce a možnému vážnému zranění. Nenechte se vystresovat jízdou ostatních vozidel a nenechte se vytlačit do dveřní zóny, kde vám může hrozit vážné zranění. Vaše bezpečnost je prioritní, ne to, aby kolem vás rychle mohlo projet auto. Potřebujete si pravidelně zamykat kolo na ulici? Pořiďte si pořádný zámek a nepoužívejte žádná lanka anebo spirálky, které zloděj snadno překoná. Pořiďte si osvědčený U-lock, zámek typu podkova nebo skládací metr, se kterým mají zloději problém je překonat a tím zůstane vaše kolo více zabezpečené. Lepší je si koupit jeden pořádný zámek a tím si kolo ochránit, než si kolo nechat ukrást a kupovat si nové kolo a k tomu i nový zámek. Jezdit do práce na kole lze i v klidu, bez sportování a podávání olympijských výkonů. Nicméně, přijíždíte do práce celý splavení? Dejte si sprchu. Nemáte sprchu? Zkuste sprchu pohledat. Některá pracoviště mají sprchu schovanou a vaši kolegové mohou vědět, kde se sprcha nachází. Zkoušeli jste sprchu pohledat a nenašli jste, protože žádná sprcha u vás není? Spojte se s kolegy a požádejte vašeho zaměstnavatele o zřízení sprchy a podpoření zaměstnanců v dojíždění do práce na kole vytvářením vhodných podmínek. Sprchu jste nenašli, protože žádná u vás není a firma vám ji nechce zřídit? Pohlédněte se po jiném zaměstnavateli, který své zaměstnance v dojíždění do práce na kole podporuje a zřizuje jim adekvátní podmínky. Některé firmy se přímo předhání v tom, která má lepší podmínky pro dojíždění do práce na kole. Chcete si to rovnou vyzkoušet? V květnu startuje výzva do práce na kole, kdy se na pracoviště bude dopravovat až 30 000 lidí chůzí, během anebo na kolech. A přidejte se i vy. Parování. Pravidelná jízda na kole zlepšuje duševní pohodu, zvyšuje spalování kalorií, snižuje riziko srdečních onemocnění a posiluje svalovou hmotu v oblasti hyždí, hamstringu, kvadricepsu a lítek. Pravidelná jízda na kole způsobuje vyšší pracovní produktivitu a snižuje počet dnů na nemocenské. Cyklistika zvyšuje riziko nákupu nových kol.